daleké Africe roste velmi starý strom zvaný Bumba. Lidé k němu chodí a svěřují se mu se svými starostmi, protože věří, že je duch stromu uslyší a pomůže jim. A kdysi dávno se možná stalo tohle. Legenda o posvátném stromu. Ukaž mi to. Ne, to je moje. Tvoje? Našel jsem to, tak je to moje. Podívej, někdo sem jde. Posvátný strome, pomož mi prosím. Někdo mi z domu ukradl náhrdelník. Byl moc zácný, po mamince. Prosím, ať se mi vrátí. Duše stromu se zjevila opicím. Opičák však náhrdelník nechce vrátit. Tak ty takhle? Rozlobila se duše stromu a opičáka začarovala. Všechny banány, které chtěl opičák sníst, před ním utíkaly. Vyčerpaný a hladový si sedl na větev za svým kamarádem. Pod stromem se objevila zase ta dívka a opičák se rozhodl napravit ten špatný skutek, který udělal. Děkuji. Děkuji, posvátný strome. Duše stromu se usmála, klidbu zrušila a opičák se zase mohl s chutí najíst. A všechno dobře dopadlo.